Zdár, jsem Easy. Máme tady začátek měsíce a to znamená, že tu máme nové uloveno. Uloveno znamená, že vám ukážu všechny věci na téma Harry Potter, které jsem ulovila v červnu. Vy, co se na mě díváte, tak určitě víte, o co jde, a vy, co jste to ještě neviděli, tak vás tady vítám. Mám zase připraveno 7 věciček, jak to tak bývá zvykem, ani nechápu, proč vždycky koupím 7 věciček, a ta první je tohleto tričko. Vidíte? Tady je Ronald. Takže jsem si pořídila tričko s Ronaldem Weasleym a jsem naprosto šťastná, že mi je, protože jsem čekala, že bude maličkatý. Protože jak vidíte, tak určitě nemám velikost XS, ale XK se tam určitě objevujou. Další věcičku, kterou jsem si v červnu pořídila, tak je tahle ta popka Ronalda Weasleyho na koštěti. Určitě jste ji mohli vidět v minulém videu, když jsem ji vlastně rozbalovala, a taky můžete vidět všechny moje věcičky na Instagramu, takže jestli mě tam ještě nesledujete, tak se mrkněte, tady by vám měl věct. Když už jsem u těch předchozích videí, tak minulé video, myslím, že předminulé, tak bylo o tom, že jsem rozbalovala 6 figurek. Nebyly to popky, ale byly to normální sběratelské figurky. Takže kdo jste to ještě neviděl, tak se podívejte, protože dneska vám je tady už neukážu. Další super věcičku, kterou jsem ulovila, tak jsou tyhle ty holografické věšáčky. Doufám, že to tam uvidíte. Je tam Harry Potter, je to z prvního dílu a má v ruce kámen mudrců. Jsou oba stejný. A můžu vám říct, že jich mám mnohem, ale mnohem víc, a je to kvůli tomu, že až budu mít 1000 odběratelů, tak se můžete těšit na soutěž a určitě se tam i tyhle ty háčky objeví. Jako další figurku, kterou jsem minulý měsíc ulovila, tak je Albus Brumbál. Má k sobě takovou boží sovu, ten podstavec, jak z něj vlastně vždycky četl tu jeho řeč, i když on to asi nečetl, měl to tam vždycky jenom na okrasu. Tady jsou svíčky, sova, a tady z druhé strany vidíme ty noty, dá se říct knížku. A Brumbál má plášť, dá se mu odchlípnout, ale takovej prostě brumbálovitej. Další boží věcičku, kterou jste už mohli vidět na Instagramu, tak je tenhle ten dokonalý plyšák. I když teda Harryho Pottera jako postavu moc nemusím, ale kdo z vás jo? Už jste snad slyšeli nějakého člověka, když se ho zeptáte na to, která je nejoblíbenější postava z Harryho Pottera, že by vám odpověděl Harry Potter? Já teda fakt ne. Ale mám Harryho Pottera v amfrpálovém hábitu, nebo spíš jenom pláštíku v tomhle případě. Jeho brýle se dají takhle odchlípnout, takže může mít i na čele. Na rázem je úplně někdo jiný, takže radši mu dáme brýle zpátek. Ale strašně suprovej a hodí se mi k tomu Ronaldovi, kterého už mám. Nehledě na to, že tam má 7. A to znamená, že já jsem se narodila 7.7. Jo, asi za týden budu mít narozeniny. Jo, a asi v mém věku bude i 7. To je hrozný. Ne, 17 mi nebude. Předposlední věcičku, kterou vám tentokrát ukážu, tak je knížka. A je to první díl Harryho Pottera v tom novém přebalu. A já myslím, že je naprosto kouzelný. Vlastně tady můžeme vidět Hagrida s Lucernou a tady máme naše Golden Trio a tady v pozadí jsou bradavice. Hrozně se mi líbí ta aplikace těch hvězdiček, jak se tam jakoby laskne, což můžete vidět i na tom videu. Zatím mám teda jenom první 4 díly, ale já si myslím, že časem přibydou i další, ale víc mě asi zajímají figurky, plyšáci a takovýhle věci. Ale tahle ta knížka je opravdu krásná. A jako poslední věc, na kterou se dneska podíváme, tak je... Jsou to Harry Potter slimáci. Máme tady ze zádu napsáno, jaký jsou tam příchutě. Jestli jste je už měli, tak to znáte, ale je tady, že světle zelený je hruška, pak je tady červený a to je třešeň, pak je tady oranžový jako mandarinka, pak je tady další zelená, ale ta je tmavší a to by měl být meloun a poslední žlutá a to je banán. Rozbalíme si je. Co říkáte? Napište mi dolů do komentářů, jestli byste chtěli video o tom, jak rozbaluju všechny tady ty dobrůdky od Harryho Pottera. Ježišmarja, teď jsem se zase upsala k ďáblu. Ale ne, určitě mi to tam napište a uvidíme a třeba udělám video jenom na to, jak to všechno rozbaluju. Děkuji vám, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám líbilo, tak mi tam hoďte like. Dolů do komentářů mi napište, jestli vám přibylo něco nového do vaší Harry Potterovské sbírky. A já se budu těšit u dalšího nového videa.